Strana 8, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte písemně. Písemně znamená pod sebe a my budeme počítat tady písemné sčítání tří sčítanců. Tak, budeme počítat ze spora nahoru a začneme od jednotek a potom přes desítky, stovky a tak dále a říkáme u toho plus. Tak, 1 plus 0 plus 0 rovná se 1, pěkně do sloupečku. 2 plus 2 rovná se 4 plus 5 rovná se 9, zase pěkně do sloupečku. Se píšeme 3 plus 1 rovná se 4 plus 0 rovná se 4, se píšeme do sloupečku. 9 plus 6 rovná se 15 plus 7 rovná se 22, dva. tak pozor, dvojku napíšeme pěkně pod řád tisíc a 22 dva, dvojku, dvě desítky přečteme k vyššímu řádu a přičteme 2 plus 3 rovná se 5 plus 1 rovná se 6 plus 2 rovná se 8 a nic nepřipočítáváme a teďka 3 plus 1 rovná se 4. Výsledek tohoto příkladu 482 491. To byla moje ukázka, no tady vidím dalších pět příkladů, takže prosím, vyberte si jeden nebo vypočítejte všechno, záleží na vás, jak se chcete dál rozvíjet v písemném sčítání, ale v každém případě něco vypočítejte, na chvíli si přerušte video a já vám za chvíli ukážu řešení. Máte kolik? Aspoň jeden příklad. Bezva. Tak ten můj příklad 482 491. Bezva. No, kdo si vybral B? 732 322, jo? C 860 649. D 385 554 kdo si vybral příklad E 284 378 a kdo F 944 830. Tak, myslím si, že kdo vypočítal víc, tak se dokáže dál posunout v písemném sčítání a to vám moc přeju.